sprintoval za pukem, teď už Havlín a rychlejší rozehrávka Liberce. Hudáček má možnost vystřet, vybral si přihrávkou, udělal dobře, protože Liberec vede 1-0. Michal Wirner přidává další gólový korálek na šňůru tohoto playoff a po čtvrté téhle sérii se Liberec ujímá vedení. Michal Wirner se aktuálně s 6. gólem stává nejlepším střelcem vyřazovacích bojů v této sezóně. Wirner, který se v dosavadních 8 utkáních prosadil 5krát a včera to byl právě on, kdo založil gólovou listinu. Tady se ještě jednou podívejme na tu situaci. Ondráček, Čermák a Dočekal se sice vraceli správně, ale Malec s Michálkem tady nezvládli přebrat tu situaci správným způsobem. Michálek zalehl tou situaci 2-1, ale Tomáš Malec si vybral špatnou pozici. Holík. Zaťoviš nachystám před brankou, Orsama na ní dostává kotouč a Kometa srovnává na 1-1. Druhý přesilovkový gól Martina Zaťoviče v playoff, celkově jeho 5. branka, čím se dorovnává na úroveň Jakuba Orsavy a Petra Müllera v této statistice. Učebnicově sehraná situace 5-3, kdy Zaťovič zůstane sám mezi kruhy. Taylor Doherty nedokázal vyúhlovat tuhle přihrávku od Jakuba Orsavy a to, co se nepodařilo za více než 3 minuty v Kometě v utkání číslo 2, ve dvou případech, kdy hrála 5-3, tak teď zvládá jen za 15 vteřin. Wirner. Teď se hodně těžko napadá Kometě při tom zavážení. Tohle je tvrdá rána a Liberec vede 2-1. Také bílí tygři si pořádně teď kousli, když bylo na ledě méně hráčů. Tomáš Filipis první trefil přihrávku od Marka Kvapila. A hosté jsou zpátky ve vedení. Pojďme se podívat na celou situaci ještě jednou. Kvapil nějak s kotoučem nepřemýšlel, hned volil přihrávku přes šířku kluziště a Tomáš Filipy trefil puk. Možná ta rána byla tečovaná. Kde najížděl Radan Lenz. Holíkou, teď se tam dva liberečtí hráči srazili, byl to Filipy s Kvapilem a z toho vzniká situace 3-2 pro domácí. Bartej ze druhé vlny dává gol! Kometa srovnává. Se k této série padlo 15 branek, pouhé dvě ve třetích třetinách. Teď je to tedy další zářez a zářez, který rozradostnil brněnské fanoušky v DRFG aréně. Takhle bylo sečkáno na hráče ze druhé vlny a nádherně umístěná střela do horního kouta, na kterou Roman Vil nedokázal zareagovat. Tady se Filipy s Kvapilem nešťastně srazili. Byť to Lenz stihl do bruslit, tak úplně přejel tu situaci. A ze druhé vlny dostává kotouč na svou Tomáš Bartejs, který se prosazuje a je to jeho první bod a současně gól v play-off v této sezóně. Ta branka visela ve vzduchu. 7-1 na střely, další pokusy šly mimo, tam také měla Kometa převahu. Přestože Liberec měl na začátku třetí třetiny chvíli výhodu přesilové hry. Za Petra Holíka na této činnosti. Libor Zábranský nevyužívá už tuhle chvíli všech 6 obránců, ale teď je tam právě Tomáš Malec poprvé. Chtěl jsem hovořit o tom, že Malec už nechodí na led. No, jeden z fotografů dostal kotoučem do čela. Tady to uvidíme. Bylo to hokejkou, ne kotoučem, ale v tom souboji mezi Malcem a Vlachem. Jeden z fotografů dostal teď nepříjemně do čela. Dlouholetý lékař národního týmu a brněnské Komety, doktor Zdeněk Cíglbauer, se o ní určitě postará. Nic příjemného, jsou zimáky, kde tohle fotografům hrozí. Třeba tady v Plzni nebo v Třinci, anebo v Liberci, shodou okolností. Zkouší nějak osvobodit Martina Erata, ale toho poslal do rohu Martin Čers. A tahle ta dvojice, která se spolu potkává jak dva magnety celou sérii, je teď na ledě a je to i důvod, proč se přerušuje. Ano,
Tak nakonec Jiskra přeskočila, vznikl nový ohýnek. Martin Zatěvič a Ladislav Švíd. No, Martin Hera to dělal takticky, tady bylo zcela jasně vidět, že už se nechce nějak se Ševcem prát, ale ten si nedá pokoj. Ale ono to jedno, protože rozhodčí dnes nebudou vylučovat Martina Ševce za jeho provokace. Už jsme ve druhé třetině viděli nějaké dvě, tři situace, kdyby to bylo záhodno. Martin Hera odjíždí už v celku v klidu zpátky na svou střídačku. Leoš Čermák tam ještě zkouší říci svůj názor. Ne, to je Michal Barinka Martinu Ševcovi. Tihle dva borci se spolu velmi emotivně potkali před třemi lety ve finále Sparty s Libercem, kde Martin Ševc totálně nezvládl jeden ze zápasů. Byl to duel číslo 3, první v O2 aréně, kde Sparta vyhrála, Ševc tehdy utkání nedohrál. Poté si pustil hubu pusu na špacír po utkání, když dost naložil trenéru Sparty. Orsava, Plášek se dostane do zakončení, Karel Plášek, kde má Plášek těžko z takové blízkosti zvedal pod výkon. No jednoznačně. Ale pozor, ještě se bude zkoumat video, jestli tak to bylo opravdu rychle. My jsme to viděli několikrát z opakovaného záběru, že skutečně skončil za brankovou čarou.